tajemství, co nám předvede Florán Amodio. Před dvěma lety bychom si řekli, to je úplně jasné, on to na nás vybalí. Naprosto suverénně projede svou jízdu. A na konci bude nějaký úspěch, jenže loňský rok to všechno totálně zlomil. Přišly nezdary a Amodio je vlastně, dá se říct, na začátku své možné nové cesty. Hudba Armanda Amarda z filmu Koncert z roku 2006. Hudba, která dostala filmové ocenění César. No. Tady dřív skákal úplně bez problémů čtvrného Salchova, teď sice bez problémů, ale jenom trojitého. Trojitý Axel. Luc a trojitý tuluk. Tak jestli pak poznáte tohohle fousatého pána, to byl Fabián Burza, pokud byste si nebyli jistí, mohl to vyzkoušet i v průběhu kariéry, ne? Bylo by to zajímavé oživení. Bruslil někdy někdo s takovýmhle nádherným plnovousem? To si nepamatuje. Možná naposledy v éře Ulricha Salchova. Florán Amodio začal spolupracovat s Fabianem Burzatem, další z těch pokusů, jak se dostat z určité spirály směřující směrem dolů. Letos začal obstojně 6. místem na kanadské brusli, pak ale zase přišel propad dolů, 11. místo, poslední vlastně, na trofé Eric Bompard v Paříži. A on sám říká, nevím, jestli se na tom dohodli s novým týmem, že je v procesu rekonstrukce. Takhle to nazval. A když něco takového slyšel předseda francouzského bruslařského svazu Didier Gayage, tak prohlásil, že by o rekonstrukci spíš by měl mluvit o práci. Že prý to je věc, která mu chybí. Že pořád věří, že to, co už umí, že ho někam dovede a zapomněl trošku pracovat. Ono to tak bývá, když se něco daří víceméně bez námahy, tak potom najednou zjistí člověk, že musí začít pracovat, aby to ještě dotáhl někam dál. A to jsou potom to, co se říká, že pracovitý, méně talentovaný často dosáhne více než ten
absolutní talent, který jsem vlastně nikdy se nenaučil té tvrdé práci. Ale nicméně já si myslím, že Florán na rozdíl od těch posledních dvou sezon, tohle nebyl špatný krátký program. Zlepšil se strašně moc ve výrazu. Já jsem se tady koukala, protože se mi strašně moc líbila krokovka. Dostal za ní level 4. Bylo tam moc hezké a to je poměrně velmi obtížné pro krasobruslaře. Střídání rytmu, rychlé kroky, pomalé frekvence. Střídání ty frekvence nohou, to je to, co je nejobtížnější vlastně v té krokové sekvenci. A v takové té nástavbě. A já tady musím říct, že až na toho vlastně čtvrného Salchova, který rozbalil nebo nezabalil čtvrného, tak to nebylo špatné. Nebylo to špatné, ale o medaile by se mělo jezdit bez podobných chyb. A Tomáš Werner, když byl u nás ve studiu, ve sportovních zprávách, tak říkal, že vlastně jsou kandidáti na medaile Rusové, Fernandez, Michal Březina, pak už vlastně nikdo, takhle to zhruba řekl. A ukázalo se, že Florán Amoril opravdu není úplně kandidát na medaile. Musí zabrat, aby o ty medaile bojoval. Takhle mu jedině může někdo věnovat. Ale ještě.